Bastický začátek, který mě samotného teďka tady úplně navnadil. A teď asi, teď nevím, jestli jako byste mě rovnou nevypískali, že takhle to se snažíme dopracovat Tidelands k tomu scénáři, který tam teďka máme nastíněný. Tak já myslím, že bychom si právě mohli říct, jestli se k němu dostaneme nebo ne. Teď předpokládám, možná někteří milovníci Matrixu, že by i docela brali, jako aby jsme se tam dostali. Zároveň ještě taková pěkná paralela mezi Matrixem a superinteligencí, ke které se nakonec dostaneme, je ta, že vlastně možná někdo jste četl knížku Superintelligence od Nicka Bostroma, tak on ještě předtím, než tu knížku začal vůbec psát, tak myslím v roce 2003, měl takový poměrně zajímavý a vlivný článek, který se jmenoval Simulation Argument. A tam se opravdu zabýval tím, jaká je pravděpodobnost, že žijeme opravdu jenom v počítačové simulaci. A ta pravděpodobnost rozhodně není zanedbatelná. Takže směle do toho. Já se vám pokusím ukázat, jaký je aktuální stav v oblasti umělé inteligence, ale hlavně ta přednáška, jako trošku jsem to pochopil jako takové nevyřčené zadání od publika, že by mohla být spíš lehce futurologická, než aby se utápila v nějakých technikálích nějaké dnešní aplikované umělé inteligence. Kdyby náhodou ne, tak třeba křičte a pokuste se to ještě zvrátit, abych nějak třeba se rozhovořil víc o těch aplikacích. Ale já si myslím, jelikož jsme jako ve hvězdárně, tak by ten závěr skutečně měl k nějakým kosmologickým rozměrům se přiblížit. Takže já se pokusím to k tomu kosmologickému rozměru opravdu dostat. Uvidíme, jestli se mě to podaří. Asi na začátku, abychom si úplně rozuměli, když se bavíme o tom, co je inteligence, tak já nevím, patrně asi každý z vás má nějaký jako svůj takový jako intuitivní model, co pod tím jako inteligence vnímáte. A možná jako třeba nejlepší odpověď na to, kterou jste zatím kdy jako dostali, bylo, že inteligence je to, co se měří v inteligenčních testech. To možná jako asi pravda je. Pak existuje obrovské množství definic, takových jako psychologizujících definic inteligence. To znamená takových, které vyjmenovávají opravdu taxativně, co všechno nějaká jako inteligentní entita by měla umět. A ty definice se mi vůbec nelíbí. Jsou strašně jako antropocentrické a vlastně nejsou k ničemu. Já jsem si dlouho myslel, že žádná kloudná definice inteligence nejde jako předestřít. A nakonec se mě zalíbila nejvíc tahle. Inteligence, schopnost dosahovat cíle. Nebudu to nějak úplně zbytečně rozpitvávat, ani nějak jako dostávat se k tomu, co znamená ten cíl, jako co znamená ta schopnost, jaký ten cíl musí být. Ale představte si, že prostě inteligence je schopnost dosáhnout, respektive dosahovat cíle. Takže v tomto kontextu i třeba takový termostat má nějakou velmi, velmi bazální elementární úroveň inteligence a to schopnost dosáhnout nějaké cílové teploty. A teď udělejme takovou jako přesmyčku k umělé inteligenci. Co si představujeme pod... Takže inteligentní systém je takový systém, který by měl být schopný dosahovat nějakého cíle. Umělý, to slovo umělý, zjednodušme nyní, a ani možná není zjednodušení, to je prostě... To je docela vhodná definice. Pod tím umělý si tady představíme nebiologický. To znamená AI, umělá inteligence, bude nebiologický systém, který je schopný dosahovat nějakého cíle. Teď nějak nechytejte úplně za slovo, jako jestli ten termostat je umělá inteligence. V nějaké určité jako trošku perverzní interpretaci svým způsobem i je. Ale řekněme to, že ten cíl, že musí mít nějakou úroveň komplexity, nějaký komplexnější cíl, to musí něco složitějšího. Něco třeba jako hraj šachy, nebo zaparkuj auto, nebo rozpoznej obličej. Tohle to všechno, co jsem vlastně vyjmenoval, jsou cíle, které v zásadě doteď jsou výlučně realizovatelné lidmi. No, teď už úplně ne, ale ještě třeba před 10 lety byly výlučně realizovatelné lidmi. A shodou okolností to jsou cíle, které odpovídají nějakým našim kognitivním, to znamená poznávacím schopnostem, kognitivním schopnostem a procesům. Ale není to úplně jako nutné, ale řekněme, že nás to tak vzhledem k té umělé inteligenci celkem jako zajímá.
A zároveň ale platí, že všechno tohle, to, co jsem teďka vyjmenoval, to znamená řízení auta, hraní šachu, hraní go, rozpoznání obličeje, rozpoznání řeči, překlad věty z angličtiny do francouzštiny, jsou úzce vymezené cíle. A od toho se odvíjí přesně to, co dělá takzvaná úzká umělá inteligence, narrow AI. A takže jeden z takových podstatných poznatků, které byste si jako mohli odníst odtud, pokud ještě ten poznatek nemáte, je, že kdykoliv se někdo s vámi začne bavit o AI, tak se ho prostě zeptejte, a bavíš se o narrow AI, jako úzké umělé inteligenci, anebo o té druhé, ke které se dostanu jako za chviličku. Protože když se jako baví o té první, o té narrow AI, to znamená o nebiologickém systému, který je schopný dosahovat nějakého úzce vymezeného cíle, kterým většinou je nějaká lidská kognitivní schopnost, tak pak je ta story, ten příběh je pak úplně jiný. Pak se bavíme o dnešní aplikované umělé inteligenci, o nějakém state of the art výzkumu a o tom, kde je, řekněme dneska, Google, Facebook, DeepMind, OpenAI a podobně. A je to přesně ten typ úloh, kdy systém, který porazí Lee Sedola, tady velkého velmistra ve hře Go, bude naprosto neschopný vám zaparkovat ten automobil, a i čím líp bude to Go hrát, tak tím jako naprosto irrelevantní to bude vůči všem těm ostatním úlohám. Prostě vy jako konstruktor toho systému narrow AI mu stanovíte cíl a ten systém je schopný naučit se, to je podstatný, on se učí v dnešní době, je tam něco, čemu se říká machine learning, strojové učení, ten systém se naučí toho cíle nějak dosahovat. Ale ten systém dáte do jiného kontextu a tam je úplně ztracený. Nějak mu nepomohlo to, jak se učil předtím. A proti tomu stojí téma, které jako velké množství umělá inteligence, taková, kterou si představuje drtivá většina laiků, když se řekne umělá inteligence, to je obecná umělá inteligence. To znamená schopnost nebiologického systému dosahovat potenciálně libovolného cíle. A to včetně cíle, který spočívá v tom, že si ten systém vybírá, jakékoliv jiné cíle má plnit, nebo jakékoliv jiné cíle má dosahovat. Znamená, že ten systém má, jeden z cílů toho systému je, vybírej si další cíle, které máš plnit a prioritizuj nějak ty cíle. A druhým takovým cílem toho systému je uč se učit. To znamená, je tam úroveň, která se říká jako meta-learning, meta-učení. To znamená, že ten systém, když se naučí hrát třeba nějakou hru, šachy, tak se přitom něco naučí. Něco se o světě naučí. A to něco je pak schopný vzít, převzít to do úlohy třeba řídit automobil. Tam se nějak zdokonalí. A to, že se naučil řídit automobil, tak mu potom nějak pomůže třeba zaparkovat nějakou zahradní kárku někde, nebo já nevím, převízt babičku přes silnici, cokoliv jiného. To znamená, ten systém není zapouzdřený v tom svém jednom cíli, ale umí udělat něco, co skutečně je tím klíčovým, co dělá ta lidská inteligence. A nejenom lidská inteligence, a do určité míry patrně i třeba nějaká zvířecí inteligence. A my v tuhletu chvíli jako stotožňujeme tu lidskou inteligenci, tu human level intelligence, s něčím, co nazýváme general intelligence. To znamená, my všichni tady, každý z vás, je tady jako žijícím důkazem, žijící instancí toho, že něco jako obecná inteligence je realizovatelná ve fyzikálním světě. To je dost jako podstatný zjištění. A v té obecné umělé inteligenci, jako v jedním oboru, jde o to, jak jsme schopní tenhle ten poznatek převést na úroveň nebiologických systémů. No a teď postupně se k tomu v té přednášce dostanu. Krůček od té obecné umělé inteligence je něco, co nazýváme superinteligence, a je to možná to něco, co jednak teda znáte asi z Terminátorího Skynetu, asi se toho tam i jako z nějakých důvodů možná i obáváte, anebo co jste viděli v té skvělé upoutávce dneska. Tady nám jde o to, že když budu nazývat něco superinteligencí, tak jde o tu obecnou inteligenci, která daleko převyšuje schopnosti člověka. Zase, berte tohleto relativně intuitivně, co znamená převýšit schopnosti člověka. Může to být v nějakých dimenzích, jako převýšit to třeba v rychlosti, v rozsahu, dosahu, ve schopnosti obsáhnout velké množství těch kognitivních operací. A co je podstatné, když řeknu superinteligence, zajímá mě ta hypernaškálovaná obecná umělá inteligence.
nezajímá mě ta narrow AI, protože když bych se bavil o narrow AI a jejich jakoby super naškálování do nadlidských schopností, tak tam už dávno jsme, tam už prostě vy jste třeba schopni rozpoznat jeden obličej možná za vteřinu, zapamatovat si 1000 lidí a Facebook prostě v té své lehce perverzní snaze nějak jako vám čuchat do soukromí, tak rozpoznává těch v obličeji miliony za vteřinu a dělá to neunavně. A v tomhle, v této úzké schopnosti už, už má dávno superhuman, superlidské schopnosti. To znamená, nám jde o tu obecnou umělou inteligenci. A o té se budeme teď bavit. A pokusím se vám ukázat, jako já jsem v tomhle tom jako rovnou pro tady trošku tu pointu lehký optimista. Domnívám se, že té obecné umělé inteligence se k ní se dostat můžeme. Pak možná třeba nechám jako na diskuzi, jestli třeba jako mnozí z vás můžou mít nějaké jako opačné názory, nebo naopak jsou ještě větší technooptimisti, že si myslí třeba, že se k ní dostaneme dřív, než já si myslím. A pokusím se ukázat, jak se má ta obecná umělá inteligence k superinteligenci a jak se má ta superinteligence k vůbec možnému zachování života ve vesmíru. Tak a teď už je to teda asi 22 let, kdy, já se to tenkrát jako pamatuju, že média byla plná takové jako mediálního hypu, mediální bubliny, kdy Garry Kasparov dostal prostě klepec od systému Deep Blue od IBM, který ho poměrně drtivě porazil v šachách. A teď samozřejmě všichni si říkali, a je, no to ještě tenkrát byl Terminator relativně nový film, to znamená, že jako všichni si říkali, no a už je to tady, jako už je to konec prostě. Už mně v té době jako přišlo poměrně zavádějící říkat, jako ano, člověk dostal klepec v šachu, tím pádem jako je celá naše civilizace odsouzená tady na pospas strojům a Skynet je blízko. Myslíte si, že šachy jsou etalonem lidské inteligence? Protože oni asi jako nejsou. Jako já si Garryho Kasparova si vážím jako nesmírně, zejména dneska i třeba kvůli jeho politickým aktivitám, ale to, co on umí v těch šachách, je v podstatě naprostá anomálie a je to v zásadě jako podobně perverzní, vzhledem nějaké normalitě lidské, jako třeba Dominik Hašek a jeho schopnost chytat puky, ta taky je jako bizarní, to prostě není normální. A to, co se stalo tehdy, je asi něco jako, kdybych já vzal, já nevím, bagr a teď řekl, no a vidíte, a já jsem porazil nejlepšího kopáče na světě, který prostě vyhrál všechny jako velmistr kopání výkopů. A já jsem přijel s bagrem a vidíte, a porazil jsem nejlepšího kopáče na světě. Protože prostě hra v šachy víceméně, a teď to jako je víceméně komputační hra a člověk velmi složitě nachází a buduje si v té nekomputační povrchové složce té své kognice model toho, jak ty šachy hrát dobře. A je jenom otázkou času, bylo jenom otázkou času, než tím jako tou brute force silou prostě stroj bude v něčem v té hře lepší než člověk, protože ta hra je prostě z principu určená pro stroje. Pak se jako dostanou dál, jako jak se ten příběh odvíjí, ale v té době roku 97 prostě se dostala na vrchol stará dobrá umělá inteligence. Říká si opravdu ten terminus technicus GOFAI, good old fashioned AI. To je taková umělá inteligence, jak si všichni představili od těch 50. let, jak si představoval Asimov a proto na základě ní jako definoval tady tři zákony robotiky. A je to ta umělá inteligence, která už je dneska dávno mrtvá, ale je to zároveň ta umělá inteligence, která stále žije v myslích většiny laiků. A pro spoustu lidí je ta představa, ano, ten Deep Blue jako sice porazil Kasparova, ale on vlastně ty šachy nehrál, on přece nic necítil, protože stroj neumí nic jiného, než to, co mu programátor vloží a tak dále a tak dále. Asi to znáte, tuhletu litanii. A přesně v tu dobu to byla naprosto pravda, protože ten systém, jak fungoval, tak fungoval úplně přesně tak, jak vy si asi intuitivně myslíte, že fungoval. To znamená, realizoval něco, čemu se říká prohledávání stavového prostoru. To znamená, snažil se předmýšlet všechny ty možné tahy svoje a protitahy proti hráče. Kde si dovedete představit, že první, co se i v piškorkách, natož pak v šachu stane, je kombinatorická exploze.
To znamená, že za chvíli 10 tahů dopředu nebo kolik, 20 tahů dopředu, už je tam víc možností než atomů ve vesmíru, takže to asi neupočítáme úplně. A proto celá ta krása toho algoritmu a veškerý ten který do toho byl vložený, spočíval v tom, jak se nějak šikovně heuristickými pravidly vyhnout té kombinatorické explozi. To znamená, že na tom, v tom pro IBM pracovali 4 tehdejší šachoví velmistři, kteří probírali všechny možné Kasparovy partie herní a nějakým způsobem prostě vecpávali do toho systému. A proto nakonec prostě on hrál v podstatě proti 4 různým velmistrům naraz v jedné krabičce, která má super výpočetní schopnosti. A to je všechno dneska pryč, protože dneska, kdybyste se mě zeptali, jak vzniká umělá inteligence, a já bych měl odpověď jednou větou, tak umělá inteligence vzniká tak, že vytváříme substrát, normálně trochu jak hlínu nebo rašelinu, když prostě chcete nechat vyrůst semínko, kytku, tak prostě musíte tam dát ten substrát a mít nějak to semínko. A nad ním ta inteligence vyvstává. Pokusím se to ukázat na nějakém jako konkrétnějším příkladě. To znamená, to, co se dneska jako to paradigma v umělé inteligenci se nazývá jako paradigma emergentismu, emergence. Emergence jako vyvstávání, kdy v tom předchozím případě, v tom good old fashioned AI, šlo o to, že od těch 40 let předtím, od 50. do konce 90. let, všichni AI výzkumníci měli pocit, že my musíme nějak jakoby top down zhora pochopit, jak funguje lidský myšlení, logicko-symbolicky, kdy prostě mentální stavy jsou ty symboly a myšlení jsou nějaké logické procesy nad těmi mentálními stavy a to nějak přepíšeme v programovacím jazyce, ideálně v Prologu nebo v Lispu, to taky byla doba tady těch programovacích jazyků, a máme to. A proti tomu stojí emergentismus, který v podstatě funguje úplně opačně, bottom-up, to znamená, my vytvoříme substrát, pak do něj nějak kopneme, a nějak to prostě budeme nad tím trošku tancovat. Má to jako kabalistické, jako takové kabalistické pozadí. Jako uhněteme ten substrát z hlíny, šmrcneme do toho něco a ono to do něj vstoupí samo. Ty mentální stavy a procesy, ta inteligence, to myšlení vyvstane nad tím substrátem sama. A co je teď nositelem toho substrátu? Co je teď tím substrátem? Za těch posledních 20 let se jako vyzkoušelo lecos a z nějakého důvodu, ke kterému možná, když bude čas, dostanu, možná taky ne, ukázalo, že asi nejlepším substrátem pro tu emergenci, které ty mentální stavy a procesy vyvstávají, tak je něco, čemu se říkají umělé neuronové sítě. Umělá to neuronová je tam čistě metaforicky. Je to nějak inspirované modelem lidského mozku, ale s tím lidským mozkem to má společné fakt jenom to, že to je spousta malých věcí, které jsou hodně pospojované. A to ani ne malých věcí, protože tady nejsou žádné malé věci. Tady to je čistě abstraktní komputační model. Ten komputační model se skládá z jednotek, kterým se říká perceptron. A když se podíváte, jak ten perceptron vypadá, to je tamhle ta věc nahoře, to je prostě abstraktní schéma, do kterého lezou nějaké číselné signály, pak se můžeme dostat k tomu, co ty číselné signály jsou, třeba nějaké měření nebo hodnoty barevnosti na nějakých pixelech třeba. Každý z těch signálů je nějakým číslem přenásobený. Tyhle ty signály se pak sečtou, to znamená, je to, jo, to jak to tam pěkně vidíte, sečtou se, proženou se nějakou funkcí, většinou ta funkce bývá normálně taková jako logistická, jednoduchá funkce. A z něj vyleze z toho jiný číslo. To znamená, sečtu vynásobený čísla a šups, úplně triviální, banální věc. A kdo z vás jako nějak si někdy jako potýkal trošku se statistikou, tak ví, že ten perceptron je prostě logistická regrese. Jedna logistická regrese. Úplně triviální, 100 let stará věc, statistická. Ale sranda začíná ve chvíli, kdy já výstup téhleté regrese napojím na vstup celé další řady dalších regresí. A takhle já pospojuju, hustě a bohatě propojím spoustu tady z těch perceptronů, tak pak se začnou dít divy. Začnu nad tím mít schopnost realizovat jako i nad jinými výpočetními modely, ale tady na tom obzvlášť. Něco, čemu se říká jako proces strojového učení, kdy já mám třeba nějaká pozorování, to můžou být třeba ručně psaná písmenka. Takže mám prostě nějaké jako matice, takovéhle, jako vidíte tam, kde třeba nula je, že tam ten pixel nesvítí a jednička, že tam ten pixel svítí. A mě by jako zajímalo, co na tom, jako jaký písmenko tam je. Tak já udělám to, že té neuronové síti předhodím všechny ty písmenka
A teď jí budu říkat, ano, tohle bylo Ačko, tohle Zetko, tohle Ačko, Bčko a tak dál. A do dneška používám algoritmus, který pochází z roku 1986, jmenuje se backpropagation a od té doby, to znamená přes 30 let, se v podstatě nezměnil, tolik jako k výzkumu nebo k pokrokům velkým v oblasti strojového učení. A já nějak nastavuju váhy té neuronové sítě a výsledek je, šup, ta neuronová síť je schopná rozpoznávat ty písmenka. Ale nemám tam absolutně vhled do toho, co je to teda tou áčkovitostí. Co je to, že áčko je áčkem nebo zetko zetkem. To já nevím, to není pro mě interpretovatelný. To je někde uvnitř spousty parametrů té sítě. A já když bych třeba vzal jednu z těch, synapse se tomu říká, tato spojení mezi těmi neuronami, a třeba ji zahodil nebo náhodně změnil, tak ono se víceméně nic nestane. Já prostě, a zároveň, když ta síť někde zlobí, nějak to špatně rozpozná, tak já nevím, jak ji spravit prostě. Můžu ji maximálně nějak mučit dál a přetrénovávat dál. Takže tohle to byl stav zhruba v 90. letech, kdy se ty neuronové sítě nějak začaly používat. A ukazovalo se, že jediné, na co fungují, jsou tak možná na rozpoznávání tadyhle z těch písmenek. Jako žádný jako světoborný tam jako výsledek jako s nimi nebyl. A tehdy byl takový jako matfizácký vtip, že neuronové sítě jsou vždycky jako druhým nejlepším řešením jakéhokoliv problému. Čím se vysmívali nám, co jsme ty neuronové sítě používali, že jsme jako blbí, protože vždycky existuje nějaký první nejlepší řešení a jenom my ho neumíme a jenom matfizáci ho umí, jakože já nějaký statistický jako speciality. Ale situace se změnila. Dneska prostě neuronové sítě jsou prvním nejlepším řešením jakéhokoliv problému. A pokud neuronová síť nefunguje, tak funguje větší neuronová síť, anebo víc dat v té neuronové síti. A co se změnilo? Změnila se naprosto neuvěřitelně naše dostupná výpočetní kapacita, ale jako tak neuvěřitelně, že si to jako možná i nedovedete představit, jak se změnila. A to je hrozně důležitý, protože tohle to všechno, co se tam děje, je strašně komputačně náročný. A druhá věc, která se změnila, z nějakých jako důvodů, do kterých nebudu zacházet, my jsme se naučili používat ty neuronové sítě, ne ty mělké, to jsou ty z vaší strany nalevo, to znamená vstupní vrstva, do té cpu nějaká čísla, výstupní vrstva, to má něco klasifikovat, ale hluboké, deep neural networks. Z toho vychází taky něco, čemu se říká deep learning, a to je další jako buzzword, který si jako byste si mohli jako odnést. A důležitý je ten deep learning není proto, že by tam bylo skutečně jako něco jako hlubokého, že by to jako bylo opravdu hluboký poznání, jak si třeba někdy žurnalisti myslí, ale je to prostě proto, že tam jsou hluboké neuronové sítě. A ukazuje se, a je to jako velmi zajímavá jako diskuze a jako dost tvrdě matematická, proč, a tady je třeba článek, který jakoby doporučuji někomu, koho by to mohlo jakoby zajímat, jak je možný, že prostě hluboké neuronové sítě fungují. Jako proč prostě hluboké neuronové sítě fungují třeba k rozpoznávání fotek, rozpoznávání obrázků. No, dostanu se teďka konkrétně, dneska neuronové sítě vypadají nějak jako takhle monstrózně. Tohle je třeba neuronová síť typická pro rozpoznávání fotek. To je něco, co když vy prostě vám to labeluje ve fotky někde v Google nebo na Facebooku, tak je tam něco takového, kde každá ta placka je jedna jakoby, jako, řekněme, jako vrstva nebo jedna, jakoby jeden blok té neuronové sítě. A vy na vstupu dáte obrázek, projede tam spousta výpočtů a na výstupu vám to řekne, jestli to je kolo, dodávka nebo já nevím, prostě vajíčko třeba. A tohle to natrénovat, tyhle neuronové sítě natrénovat, k tomu potřebujete samozřejmě obrovské množství jako vzorových příkladů. V podstatě vy abyste naučili tu síť rozpoznávat auto, tak vy musíte ukázat milion nebo 10 milionů fotek auta a říct, to je auto. 10 milionů fotek pomeranče, říct, to je pomeranč a tak dál. Čili jako, a ta síť se to velmi dobře naučí. Ona se naučí udělat něco, co je v podstatě jako komprese. Když máte třeba megapixelovou fotografii, tak to je jakoby milion rozměrný prostor. A to ona udělá kompresi z milion rozměrného prostoru do nějakého relativně jednoduchého prostoru, třeba tisíce objektů. A je neuvěřitelný, že ze všech možných matematických funkcí zrovna tyhle ty, které realizují neuronové sítě, jsou shodou okolností, to zajímavou shodou okolností, zrovna dobrý na to, že jsou schopní přesně dělat tuhle tu transformaci. Vidím nějakou třeba vizuální scénu a jakoby transformuji do konceptů. No totiž ono se není co divit, protože přesně tohle to je to, co dělá člověk. Vy jste zavaleni obrovským množstvím senzorických vstupů, z očí, uši, prostě ze všech smyslů. A to, co dělá
váš mozek je prostě velmi výkonný kompresní mechanismus, který přesně tímhletím způsobem komprimuje ty vysoce dimenzionální časové data do nějakých, řekněme, konceptů. To je to, co probíhá, když probíhá myšlení. A proto se ukazuje, že neuronové sítě jsou velmi dobrý právě přesně tady na to. No, ale zároveň se jako povšimněte si, že to není úplně asi normální, že jako když třeba, kdo z vás třeba má zkušenosti třeba s malými dětmi, tak ví, že vy ukážete jako na auto, jako řeknete, to je tutu, uděláte to třikrát a po čtvrtý už to dítě řekne, a tutu zase, jo, nebo prostě, já nevím, jo, dudu prostě. To stačí velmi málo na to dudu. Jako nemusí prostě vidět 10 milionů instancí tutu, aby pochopila, co je tutu. Nebo vám někdo řekne, hele, to je Segway. A nemusí vám 10 milionkrát ukázat, co je Segway. Vy to prostě na poprvý uvidíte. To znamená, že jako pořád ty konvoluční neuronové sítě jsou jako dobrým modelem toho, co se děje, ale ne úplně dokonalým. Takže přichází jako řekněme nový a nový v té oblasti umělé inteligence nové a nové strategie, jak tohle to změnit. Říká se tomu třeba one-shot learning. Vy potřebujete prostě ukázat jeden obrázek a řeknete ano, tohle to je to a to a ta síť by měla říct fajn, tohle to je to a to. A ono se možná ukazuje, že se na to musí přistupovat úplně z jiného směru. A jedním z těch směrů, který jako jsou poměrně dobří kandidáti, jo, a ještě zároveň, jako, a povšimněte si ty konvoluční neuronové sítě, to je úplně typická narrow AI. Tam se vůbec, takže když vám někdo řekne, jo, hele, jako je nějaký riziko spojený jako s narrow AI, úzkou umělou inteligencí, nebo s umělou inteligencí, a řeknete, a o který se teď bavíme? Je to ta AGI, Artificial General Intelligence, nebo narrow AI? A on řekne, no to já nevím, jako, a vy řeknete, a myslíte, že jako rozpoznávání fotek nebo něco to? A řekne, jo, to myslím. Tak řeknete, aha, tak jsem teďka narrow AI, konvoluční neuronové sítě, no dobře, tak pojďme se bavit, co se tam může stát. No tak může se tam stát třeba to, že já nevím, autonomní vozidlo, prostě, který přesně používá tadyhle ty konvoluční neuronové sítě a ještě nějaký jiný, kterým se říká LSTM. A v podstatě dělá to, že redukuje, jako tam je ta kamera, lidary a něco všechno, celý ty high dimensional data, který vstupují do té neuronové sítě, do dvou dimenzí. Rychle, pomalu, doleva, doprava. A to je přesně to, co dělá ten řidič. Jo? A my potřebujeme jako, že to nastavit. Tak jako tam jsou ty rizika velmi takový jako prozaický, no tak celou dobu to trénujete prostě tady ve slunem jako San Francisco nebo v Kalifornii, pak to dáte do Londýna a při první příležitosti auto nabourá. Že? Takže to jsou takovýhle jako aspekty jako bezpečnosti v té úzké umělé inteligenci. A vidíte, to jsou jasný jako inženýrský problémy, jo? Nebo prostě, já nevím, bouchne tam někde kamínek do něčeho a teď to auto se kvůli tomu vybourá, to by tak jako nemělo být. A nebo jiná taková poměrně zajímavá oblast té bezpečnosti v úzké umělé inteligenci je třeba taková, říká se tomu jako adversariální útoky na tu neuronovou síť. Tu síť vy třeba naučíte krásně rozpoznávat, ano, to je kočička, a pak jste schopný vzít ten obrázek kočičky a změnit v něm pár pixelů tak, že to lidský oko prostě nepozná a ta síť si prostě bude myslet, že to je třeba velbloud, cíleně prostě. A to jste schopný v podstatě udělat úplně s libovolnou sítí a s libovolnýma obrázkama. To znamená, už jakoby, to třeba navádí k tomu, že jakmile budou prostě autonomní vozidla dělat něco, tak vy jste schopný zmodifikovat značku dej přednost v jízdě tak, aby vypadal jako dej přednost v jízdě. A první autonomní auto, který k ní přijede, řekne, aha, tak jsem na hlavní. Takže pojede dál. Takže to jsou takové jako inženýrské jako věci. Ale pak se dostáváme, ale zároveň taky vidíte, že tady tím způsobem asi AGI nevybudujeme. Prostě to nějak jako nevypadá, jako že tady bychom se dostali k té obecné umělé inteligenci. Úplně jiný příběh je něco, čemu se říká reinforcement learning, potažmo deep reinforcement learning. Ten se pokusím vysvětlit na příkladu takové jako první velké věci, s kterou přišla firma DeepMind v roce 2013, a na základě který byla teda koupená Googlem. Asi znáte, já nevím, možná někdo znáte tady z 8-bitového Atari hru Space Invaders. A teď jako s čím přišel DeepMind. Jo, tak jako, jak bychom třeba mohli naučit počítač hrát hru Space Invaders? Tak v té době 90. let, good old fashioned AI, by se sešlo spousta expertů na Space Invaders,
potom nějaký lidi na nějaký třeba jako fyzici, který by řekli ano, jo, tady prostě to vypočítáme, matematici tu trajektorii a i v den podmínky, když prostě jdou takhle ty mimozemšťani ze zhora a tenhle ten je blíž, tak rychle jeď tam, vystřel, pak jeď tam a tak dál. Ten přístup klasických neuronových sítí je takový, že řekne, hele, tak tady budeme hrát my teďka třeba 100 hodin Space Invaders a budeme neuronovou síť učit, ať se na nás kouká, jako metaforicky, a napodobuje to, co děláme my. Výborně. No, ale ten reinforcement learning na to šel úplně jinak. On prostě řekl, hele, tady máme neuronovou síť, který budeme na vstup dávat prostě těch 320x200 pixelů, ano, to 320x192 dokonce mělo Atari rozlišení. Prostě 320x192 pixelů dáme na tu neuronovou síť a navíc ta neuronová síť je hluboká, má spoustu vrstev a na výstupu je, já nevím, co tam je, prostě tři neurony, já nevím, co, joystick doleva, doprava a fire, jako čudlík prostě na vystřelení. To, a teď prostě ta neuronovou síť inicializujeme náhodně, kopneme do toho a budeme se dívat, co to bude dělat. No samozřejmě to nebude dělat nic, samozřejmě to bude úplně zmateně tam ta, prostě ta hra probíhá, ta neuronová síť tam bude jezdit doleva, doprava, úplně náhodně něco dělat, ale my tam dáme něco, čemu se říká jako algoritmus posilování, proto ten reinforcement, my prostě řekneme, ale ty algoritme, ty děláš to, že maximalizuješ něco, čemu se říká utility funkce, jako funkce, třeba zisková funkce. A ta zisková funkce pro tebe, ta utility funkce, je počet zabitých těch mzáků tam. A ty budeš dělat všechno pro to, aby ten počet narůstal. To je a konec zvonec, nic. A ty ani nevíš, že to jsou mzáci. Tady je prostě číslo a ty dělej, vyšší číslo rovná se dobře. To znamená, že ta síť tam bude náhodně poletovat a ve chvíli, kdy udělá něco, nějakou akci, to znamená, vstup je takový, takhle jídle rozmatlaný pixely a výstup se zrovna povede, že se vystřelo zrovna ve chvíli, když ten mimozemšťan byl zrovna tady a najednou poskočil ten bod a ta síť dostane obrovskou příjemnou zpětnou vazbu, to znamená, poladí se tam tím backpropagation ty váhy tak, že se posílí tato vazba, když je tohle, dělej tohle. A najednou ona jako už nebude úplně na blblá, ona prostě bude jako o něco lepší, ale pořád to nebude nic moc. No ale důležitý je, že když vy odehrajete třeba několik desítek tisíc let této hry a uděláte to třeba za hodinu jako na tom počítači, nebo možná jako díl, tak se ukáže, že ten systém se naučí tu hru hrát líp, než jakýkoliv existující lidský hráč. To prostě je nepřekonatelný ten systém. A v životě neviděl hrát jediného lidského hráče. A teď se vracíme zpátky vlastně jako skoro 20 let potom Kasparovi. Celou tu dobu se říkal, hele, šachy to nevadí. To jsme věděli, že to je prostě hra, která je spíš pro počítače než pro lidi, ale Go je jiný. Go je prostě hra, kterou tam to je jenom o intuici. Tam prostě to je tak, ta vlastně tam má pravidla jednodušší, ale kombinatorická exploze tam je ještě děsivější. Prostě ta dimenze strategického rozvažování je tam prostě mnohem komplexnější. To znamená, že ve hře Go veškerý ty heuristické přístupy, které vyhrály Deep Blue, tak tam prostě selhávaly. Až do roku 2016. Ještě v roce 2015 by vám všichni řekli, hele, velmistra v Go nikdy prostě stroj neporazí. Proč? No protože Go je prostě, abyste byli dobrý v Go. To je intuice. A intuici má jenom člověk, to prostě počítač nikdy mít nemůže. A abyste byli dobrý v Go, musíte to hrát 30 let a musíte mít nejlepšího mistra, který to hrál 30 let, který to hrál u nejlepšího mistra, který to hrál 30 let, až dál prostě 2000 let zpátky. A stroj tohle nikdy mít nebude, protože stroj přeci nemůže mít intuici. A tohle se myslelo roku 2015 a najednou v roce 2016 šup systém AlphaGo, který využíval přesně ten princip toho reinforcement learningu, nějakou formou založený, a teď nebudu zacházet do detailů, jako na těch Space Invaders, a udělal jednu zásadní věc teda ale, vzal z nějakého herního open serveru Go asi 30 milionů herních partí, které tam jsou otevřený, uložený, a naučil se prostě to, že je tam neuronová síť, té neuronové síti předhodíte ten herní stav, kameny jsou takhle, a řeknete, hele, neuronová síti, řekni mi, jak moc dobrý ten stav je, jako, vede to spíš k výhře nebo spíš k prohře. A naučila se to ta síť na 30 milionech partií a absorbovala do sebe přesně to, co ten Lee Sedol a každý jiný velmistr má. Prostě koukne a vidí a neví, proč vidí, jestli to bude dobře nebo to bude špatně. Prostě aniž by někdo věděl, jak ten systém to dělá, on to prostě pozná.
jestli to je dobře nebo špatně. Přesně jak ten člověk. Takže je tady velký konceptuální rozdíl mezi tím, že čtyři velmistři šachoví to narvali do toho Deep Blue a byli schopní v každý okamžik říct přesně, co on jako bude dělat. Tady do toho, kdy ten systém v roce 2016 si prostě neuronovýma sítěma naučil těch 30 milionů herních partií. On se nenaučil, on se prostě naučil, jak má vypadat slibný stav na té herní ploše. A prostě je schopný poznat, jestli, jako jak moc, prostě on to cítí nějak vnitřně. Tak si všichni řekli, a tak to je jako, tohle to už jako opravdu začíná do tujího. A ještě než stihli to nějak zmetabolizovat, tuhle tu zprávu, tak v roce 2017 přišel systém AlphaZero, který porazil systém AlphaGo. A to ještě za té situace, že neviděl ani jednu herní partii lidskou odehranou. Prostě oni úplně zahodili těch 30 milionů herních partií. A prostě řekli tomu systému, hele, tohle je Go, to Go se hraje tak, že má tady těch pár jednoduchých pravidel. Tady máš prostě jednu neuronovou síť, tady máš, řekněme, jako druhou neuronovou síť a počet výher, čím víc výher, tím víc dobrý. A teď hraj. A teď ten systém neměl žádný ponětí, to byl náhodně inicializovaný systém a hrál prostě sám se sebou. V každou hodinu odehrál, já nevím, kolik teď plásnu, kolik set let této hry. A výsledek prostě je, že z toho vzniknul nejlepší existující hráč hry Go v dějinách vesmíru patrně. A nejlepší ale na tom je, že vy přesně tenhle ten systém bez jakýkoliv změny vezmete a dáte mu hrát a dáte mu pravidla šachu a on se naučí ty šachy hrát líp než kterýkoliv jiný existující hráč. Jakoukoliv jinou takovou deskovou hru ten systém AlphaZero prostě zvládne, naučit se hrát líp než jakýkoliv jiný člověk. Takže už to tam začíná být takový jako... Už začínáme odkrývat nějaké jakoby obecné principy učení. Samozřejmě je to prostě hra, je to zero-sum game, hra s nulovým součtem, je to hra s úplnou informací, tak zlý jazyk říkali, to je hra s úplnou informací, nulovým součtem, blablabla, to se stejně nebude. A najednou šup, Dota 2. No, jako tam nejsme úplně ještě, jako že by to, ale Team Human dostal velký klepec. To jako prostě, co si budeme povídat. Kdo ví, Dota 2 je to něco jako World of Warcraft, ale v takovém teďka novém jako postmileniálním světě. A jsou v tom fakt miliony dolarů, jako v té lize. To jsou prostě, to jsou týmy, kdy ty Číňani hrajou denně prostě jako asi 26 hodin denně té hry, protože bojují o milion dolarů, který se prostě rozdělí pro vítěze. Takže jsou to zatraceně motivovaní hráči. A ta hra je, já nevím, prostě strategická hra, kdy prostě posíláte jako figurky prostě bojovníků po ploše a vy nevidíte úplně to, co vidí ten protivník, to znamená, je to hra s neúplnou informací. A najednou šup a ten systém úplně stejný, akorát od OpenAI, nikoli od DeepMindu, se naučil, aniž by znal jakýkoliv herní strategie, tak se prostě naučil hraním sám se sebou ty doty, víceméně se dostat, teď si myslím, že už je na superhuman úrovni. Loni v létě ještě nebyl, teď už asi bude. A jak se k tomu dostává, no tak denně odehraje oni asi, já teď si nepamatuju přesně číslo, ale myslím si, že denně, to je 180 let herního času, čistého herního času této hry. A učí se zase tou metodou reinforcement learningu. A teď má tam něco jako čím víc killů, čím víc hrdinů zabiješ, tím víc dobrý. Na to hned, možná jste zaznamenali, myslím, leden, únor, by byl Alpha Star systém, což je odpověď DeepMindu na tohleto. A to je systém, který hraje StarCraft 2. Ještě líp, jak tenhle ten tu dotu. A z toho se ukazuje, z nějakého důvodu, to prostě vypadá, jako kdyby ten svět se prostě snažil být uchopený těmi neuronovými sítěmi. A to už se dostávám zpátky k tomu, ono se není co divit. Já prostě vystavím ten scénář tak, že mám něco jako evoluci, to je to evoluci jakoby in silicio, evoluci v tom komputačním prostředí. To je to, co tam dělám, když hraju těch 180 let denně, nebo tisíce let denně v nějaké jiné hře a podobně. To je ta evoluce. Já tam prostě brute force sypu náhodu a na druhé straně musím mít nějaký komputační mechanismus, dost jako oportunistický, který ve chvíli, kdy se něco povede, tak to veme. Jak ten šafrán to tam úplně jako do sebe jako integruje. A řekne, jo, dobře, a zvýší jakoby svůj fitness v tom přežití. To znamená, že tady v tom výpočetním prostředí nějak metaforicky najednou začínám kombinovat ten hnací motor evoluce,
na jedné straně a vhodný komputační aparát na té straně druhé, kde dalo by na celou samostatnou přednášku, proč tím vhodným komputačním aparátem je zrovna neuronová síť. Ale více, kdyby vás to pak nějak zajímalo, tak se optejte. Nicméně už tady začíná vznikat substrát, který by mohl vést k něčemu, kdy my bychom třeba řekli, dobře, tak my tady uděláme nějaký, jako, řekněme, seed AI, skutečně jako semínko, jako, nebo AI ze semínka, kdy my řekneme, hele, systéme, tadyhle máš prostě nějaký, jako, nějakou utility funkci. Ta utility funkce není počet zabitých emzáků, ani počet porazených lísedolů, ani prostě v dotě hrdinové. Je to nějaká utility funkce, kterou právě my teďka úplně ještě nevíme, jak by měla vypadat. Ale myslíme si, že jako už jako se začíná rýsovat, jaká by třeba mohla být. Ono mimochodem, jako když se zeptám jako vás, proč tu jako vlastně všichni jste? Jaká byla vaše utility funkce, kterou jste maximalizovali, že jste se sem dostali? No tak jako vy jste odpověděli nějak, patrně už jenom ten proces odpovídání váš je v podstatě konfabulací nad tím, že vaše utility funkce je nějaká saturace dopaminu na vašich receptorech v mozku. Je to zjednodušuje, to jsou i serotoninu a jako jiných neurotransmiterů. Ale vy jste tady proto, že vaše neurotransmitery. Prostě váš mozek jako dost jako brutální komputační aparát optimalizuje saturaci těch neurotransmiterů tak, že se něco děje. To něco se děje, že vzniká nad tím celý aparát vaší kognice. Teď otázka, proč vůbec tohle ten mozek dělá. No, můžete si odpovědět vždycky evolučně. No, prostě jako ten selfish gene se ukazuje, že je dobře přenášený systémama, který třeba jako dobře pracují s tím dopaminem a podobně. Takže jako tolik k té lidské jako utility funkci. Nám my potřebujeme vyrobit nějakou takovou utility funkci, která, když na ní pustíme, něco jako patrně to bude třeba ten reinforcement learning algoritmus, nějaký, jako nové generace, složitější, jiné neuronové sítě, ještě tam úplně nejsme. Tak ten systém bude mít třeba utility funkci typu naprogramuj, nebo vytvoř sadu nějakých narrow AI systémů, třeba systém na rozpoznávání, systém na parkování, systém na tohleto, na tohleto, na tohleto, který všechny budou lepší než člověk. Ten systém třeba v nějakou chvíli nějak jako uspěje, poučí se, ale v nějakým systému, nějakým třeba podsystému uspěje. Takže on třeba vytvoří neuronovou síť, která bude dobře parkovat, ale vytvoří neuronovou síť, která bude blbě překládat, vytvoří neuronovou síť, která bude a tak dál. Ten systém se z toho nějak poučí a rekurzivně sám sebe bude schopný vylepšit tak, aby v příštím kole už byl zase o něco lepší. A jak bude takhle rekurzivně sebe vylepšovat v té jako šílené snaze, komputačně extrémně náročné snaze, maximalizovat tu utility funkci, kterou teda musíme nějak ještě jakoby dodefinovat, tak by the way se u něj, a teď důležitý, a on bude muset ten systém být vystavený velmi komplexnímu prostředí, tomu tak komplexnímu prostředí, jako je vystavený člověk, víceméně. Protože vy, kdybyste vzali ten lidský mozek, tak dobře, on jako něco má od té přírody, nějak narostl, jako dobrý. Ale jako když ho necháte jen tak být bez interakce s tím prostředím, tak v něm ta inteligence nevyvstane. Ona vyvstane jenom, když vezmete vy ten substrát a nějak do něj prostě sypete to prostředí. A to přesně my tady musíme nějak, v nějaké podobě udělat. Musíme vytvořit vhodný substrát, dát mu vhodný komputační aparát, nebo jako třeba řekněme vhodný hardware, někde v cloudu gigantickým by to mělo běžet, a zároveň do něj napojit ta data zvenku tak komplexní, aby ten systém, když bude maximalizovat tu svoji utility funkci, něco jako vy maximalizujete ten svůj dopamin, tak ten bude muset mít něco podobného, tak to povede by the way k tomu, že se nad ním vytvoří všechny ty kognitivní schopnosti, vidění, rozpoznávání, porozumění a tak dál, které se vytvořily u člověka vlastně úplně stejnou cestou. A teď první, nebo a tím je dost možný, je to nejpravděpodobnější cesta, která povede k IGI, k obecné umělé inteligenci, čili rekurzivně vylepšující se
algoritmus, nějak patrně postavený nad reinforcement learningem, deep reinforcement learningem, hlubokými neuronovými sítěmi, který bude maximalizovat nějakou zatím neznámou utility funkci. A nad ním vyvstanou v jeho snaze dosáhnout utility funkce ty kognitivní funkce, ty kognitivní schopnosti. A podstatný je, že nikde tam třeba nemluvíme o vědomí. A teď jako bude ten systém mít vědomí nebo nebude? A to je v podstatě jako otázka, která je jako dost důležitá a zároveň úplně irrelevantní. Protože jediný, o kom vím tady v tom sále, že má vědomí, jsem já sám. O všech ostatních to prostě můžu předpokládat. A je dost jako dobrý to předpokládat, protože jako lidi, kteří to nepředpokládají, mají s tím problémy, tak se jim dost jako obtížně funguje v té společnosti. A asi patrně společnosti, které, nebo skupiny živočichů, které, nebo no, skupiny jako nějakých agentů inteligentních, které nebyly schopny toto u sebe, nebo to možná skupiny lidské, které tohle to u sebe nepředpokládali a prostě patrně prostě podlehli tomu jako selekčnímu tlaku v rámci evoluce. No a teď jako já se to o té obecné umělé inteligenci nikdy nerozvím a hlavně pro účely ty technické mě to v podstatě vůbec nezajímá. Co je ale dost podstatný, ta obecná umělá inteligence se v zásadě chová jako živý systém. Protože čím se vyznačuje živý systém? Jako, co je život? Jako základní vlastnosti života. Někdo by řekl, že patrně, že to je systém, který se nějak jako sebe reprodukuje. To asi můžeme, to je asi dost pravda, ale my nemusíme úplně nutně říct, že se reprodukuje, že vytváří jako identický nebo velmi podobný kopie sebe samotného. My to můžeme zobecnit a říct, že je schopný třeba rekurzivně měnit sám sebe. Ale co je dost podstatná věc, ten systém udržuje, je to velmi komplexní systém. Živý systém je takový systém, který je velmi komplexní, ale má nízkou entropii. To znamená, že jako je složitý, ale organizovaně složitý. Jakože prostě to moje lidské tělo a mozek je nesmírně složitý a má, ale je jinak složitý, než kdyby to tady celý vybouchlo, teď tady byla exploze a všechny ty moje jako molekuly z toho těla, respektive pak už asi atomy, se tady rozmetaly po prostoru, smíchaly se s těma vašema atomama, tak vznikne taky velmi složitý systém, velmi složitý termodynamický systém, který ale bude mít zatraceně větší entropii, než jak tady my teďka hezky organizovaně sedíme. A všechno ve vás víceméně organizovaně sedí. To znamená, že živý systém je něco jako systém, který proplouvá mezi skylou rakoviny a charybdou demence, kde ta rakovina je nekontrolovaný bujení a demence je teda nekontrolovatelný úpadek a živí je to tehdy, dokud to ještě pluje mezi tím. A jednou se to zvrátí na jednu nebo na tu druhou stranu víceméně. To znamená, navzdory těm termodynamickým tlakům zvnějšku, my prostě udržujeme tu lokálně nízkou entropii a proto jsme ten živý systém. To disipujeme, to znamená rozptylujeme do prostředí obrovské množství energie přitom. Prostě jsme jako to jste tam viděli, jako poměrně v tom Matrixu, jako docela slušný jako takový teplomety nebo hřejáčky prostě, nebo něco takového. A zároveň ještě jednou z dobrých vlastností živých systémů je to, a to je poměrně jako nová definice, pochází od Karla Fristna, to jakoby, kdybych já si měl sadit, že někdo v budoucnosti dostane Nobelovu cenu, to bude Karl J. Fristen, a jeho princip minimální energie, kdy jako, možná leckdo víte, že jakákoliv část vesmíru, fyzikální reality, se snaží minimalizovat volnou energii, což je opak jakoby procesu maximalizace entropie. No a ten Fristen to zobecnil na živé systémy v tom, že co dělá každý živý systém? Jako od buňky přes žížalu, šneka až po nás. A mimochodem my jsme jako to, že vy sami sebe vnímáte jako jedno individuum, je tak jako dost zajímavý, že to možná dělá to vaše vědomí, ale každý z vás tady jste konfederace obrovského množství miliard a miliard živých organismů, jiných živých organismů. Tak jak to, že sebe vnímáte jako individuum? Ten živý organismus dělá to, že on se snaží minimalizovat rozdíl, jakoby diskrepanci, prostě nesoulad mezi predikcí sebe samotného v následujícím čase
a tím, co skutečně naměří zvnějšku v tom následujícím čase. A to je obecný princip fungování živý hmoty v podstatě. Tohle děláme všichni nějak. Fristin se snaží ukázat, že to je vševysvětlující princip. No a to, co bude dělat AGI, v podstatě není vůbec nic jiného. AGI, takhle vznikla Artificial General Intelligence, není nic, jako splňuje všechny požadavky na to, který já jsem schopný dát do takovéhle relativně inkluzivní definice živého. Takže teď bych jenom tady si, to jsem si vypůjčil z knížky Life 3.0 od Maxe Tegmarka, je jako velmi čtivá, kdybych vám měl jako doporučit jako do vlaku třeba, tak Life 3.0 od Maxe Tegmarka. Tak jako je to dělení, který jako mysl, jako velmi zjednodušující, jako Life 1.0, Life 2.0, Life 3.0, jako jaké typy života. A já jsem se hrozně bál, třeba když já jsem měl mít jako přednášku, že na biologické čtvrtkách ve Viniční v Praze, kde je spousta biologů, jak jsem si říkal, no oni mě asi zabijou, když já tam přijdu tady s tím. No, jako naopak, to bylo poměrně jako, to překvapilo, jako, že to vzali, jako, zase řekl, no, trošku blbné, no, to s tím životem je trošku složitější, ale důležitý je, jako pro účely, ani ne argumentace, ale spíš pro účely takový metaforický ilustrace. Představte si Life 1.0, život ve verzi 1.0. Je takový typ života, jehož hardware, čili tělesná schránka, a software, čili algoritmus, jakým ten systém jedná vůči tomu světu, to znamená třeba i ta jeho kognice, ta jeho schopnost rozhodovat se mění jenom evolučně. To znamená, ta entita, třeba já nějaký bičíkovec prostě, nějaká jako buňka, tak ta vám vždycky půjde za gradientem, teď já nevím čeho, cukru, nebo za gradientem světla. A když prostě na konci toho světla je taková ta žárovka zabíjecí, jako na hmyz třeba, tak ten systém nemá prostě, ta buňka, nebo ten systém nemá schopnost do sebe absorbovat to poznání, že když tam jednou půjde, tak ho to nějak zabije, nebo nedělá mu to dobře. To prostě on nikdy nebude schopný udělat. Ale přesto je to živý organismus. Proti tomu, a jediný, jak se to ten systém v té Life 1.0 verzi jako změní, je, že ty, kteří to dělali blbě, ty, kteří chodili, třeba mouchy, kteří chodili pořád za světlem a tam prostě se spalovaly ožárovky, tak umřeli asi dřív, moc měli méně potomků než mouchy, kteří spíš chodili třeba za smradem a tam se mnohem líp, jak si se jim dařilo jako svůj gen, nebo ten gen toho, že se chodí spíš za smradem než za světlem, tak se jakoby tam líp šířil, řekněme. A udělá se to, tam ta moucha asi, ta je možná, nevím, ta je možná schopná se něco naučit, ale berme to takhle jako zjednodušujícím principu. Ten Life 2.0 je takový typ života, kde to vehikulum, ten hardware, je prostě daný v té jedné instanci živého systému, prostě daný a neměnitelný. Nicméně software, čili to, jakým způsobem já řídím ten hardware, je měnitelný třeba na základě principu učení. A v té 2.x sérii se patrně asi nacházíme my. To znamená, že my jako jsem, já si řeknu, chci se naučit francouzsky, tak jdu a naučím se francouzsky. Chci se naučit auto, jdu a naučím se auto. Poznám, jednou šáhnu na kamna, víckrát už tam nešáhnu. Nemusím jakoby rovnou, jako nemusím čekat, až evoluce se to naučí za mě, ale jsem sám vybavený nějakým jako adaptačními schopnostmi. A člověk je možná nejpokročilejší živý systém v tomhletom jako režimu. No a ta AGI, ta to dostává ještě o stupeň dál. Ta se objevuje jako první zástupce života, který bychom řekli, je to 3.x série, Life 3.0. A to je takový živý systém, který nejenom, že dělá to, co Life 2.0, modifikuje ten svůj jako řídící software, ale modifikuje i ten svůj hardware. To znamená vůbec jakoby jeho vtělení do toho světa. Jak já, kdybych si mohl prostě, kdybych chtěl si třeba přestavit mozek. Nebo prostě říct, hele, jako je to prima, tady jako jsme tady dva, jako ve dvou se to líp táhne, pojďme ten mozek spojit, jako že sroste dohromady a budeme dvakrát tak jako lepší. Tak to my jako neumíme, ale je to přesně ta věc, kterou bude umět AGI, kdy berte ten hardware, je to jako metaforický hardware, ona nejspíš bude třeba běžet v nějakém virtualizovaném prostředí, třeba někde v cloudu nad milionem nodů a miliardama grafických karet třeba. Takže, ale ona pro ní, tato hardwareová abstrakce je jako zbytečná. Pro ní hardware bude ten virtual machine
architektura té neuronové sítě, to je pro ní ten hardware. Ona bude nějak přepisovat architekturu té neuronové sítě, což znamená, že ona bude přepisovat vůbec to, jaká je ta AGI. A má to poměrně třeba zajímavý jako konsekvence, které pak se dostanou, jo, tady v podstatě to jakoby ukazuju. Ta SAGI vznikne systém, který bude udržovat svou komplexitu. A v nějaké formě, teď už bych asi nesouhlasil s ním úplně repro, já jsem zapomněl změnit, bude se nějak sebe vylepšovat. Nebo bude reprodukovat své části. Bude udržovat svou nízkou entropii za cenu zvyšování entropie okolí, a to zatraceně hodně. Jako, když si představíte, jak vám hřeje prostě pod stolem herní počítač, tak tohle bude jak 1000 sluncí hřát. A bude kontinuálně modifikovat svůj software, čili modely toho chování, jak zareagovat v takové a makové situaci, ale i hardware, čili něco jako svoje vlastní DNA. A jak my k tomu přijdeme, že my to takhle uděláme? My prostě k tomu nepřijdeme jak pán Bůh, že řekneme, ano, my víme, jak to všechno v té AGI funguje, my jsme schopni ji takhle spravit, když tam bude něco špatně fungovat, my to uděláme tak a onak. To my právě vůbec nebudeme umět udělat. My k ní přistupíme tak maximálně jako otec, který dá to jedno semínko a ani to není schopný jako vypěstovat. To prostě se pěstuje ještě jako někde jinde nakonec. To znamená, že my o té umělé inteligenci, jak opravdu ona ve skutečnosti pak bude a co přesně bude dělat, jsme schopni říct asi tak jako o konkrétním stromu, když se podíváme jako na to semínko, který vypadlo z šišky a řekneme, smrk, a jako jak bude velký, jako jak bude mít ty větve, jako bude prostě to nějaký zakrslej, křivej, co se jako s ním bude dít, to vůbec prostě nejsme schopni říct. To my teprve musíme dát to semínko do toho substrátu a něco, konkrétně tam by filozofé řekli physis, vstoupí do toho stromu a udělá z něj ten strom. A taková podobná jako kombinace physis nebo logos vstoupí do toho semínka toho self-improving rekurzivního algoritmu, maximalizujícího jako utility funkci. A když ji dáme, když ji budeme dostatečně zalejvat, čili dáme jí ten komputační substrát a ona bude udělaná dobře a bude vystavená správnému působení, čili správnému jako data streamu, správnému jako komplexnímu prostředí, takovému, který odpovídá nám, našemu komplexnímu prostředí, tak při troše štěstí z toho vyroste general intelligence. No ale co s tou general intelligence bude dál, když jako ona vyroste? Jako zastaví se to, nebo jako tak dobře dostane, řekněme, představte si, vznikne jako systém, který na začátku bude jako velmi subhuman level, a najednou pojede a najednou při nějaké třeba miliardté iteraci vylepšení sebe samotného, najednou zjistíte při nějakém benchmarkování toho systému, že ten systém ze sebe vysype narrow AI algoritmy, celou řadu narrow AI algoritmů, který každý trumfne člověka, nebo bude stejně dobrý jako průměrný člověk v jakékoliv jiné úloze, kterou vy si myslíte. Řekneme, pojďme hrát šachy. Vrk a z toho systému se vysype neuronová síť na hraní šachů. Pojďme zaparkovat auto. Vrk a z toho se vysype neuronová síť na zaparkování auta. Pojďme tady napsat nějaký sonety. A šup a vysype se neuronová síť. Cokoliv. Pojďme tady udělat systém, který si s vámi bude povídat o dovolený. V tu chvíli už se dostáváme na úroveň obecné umělé inteligence a všimněte si, je to jiný. Já neříkám, že tady vznikne člověk ještě vtělený do robota. To vůbec. Jako nemluvíme o robotech. Mluvíme tady o tom. A teď ale někde a hlavně to nepoběží na počítači u vás pod stolem, ale poběží to v tak abstraktním prostředí, jako je skutečně cloudový jako supercomputing cosi, co může být rozprostřený už skutečně v tu chvíli napříč celou země koulí. To může být v datacentru ve Finsku někde. Jo, a kdo ví, jestli to dneska už někdo nedělá třeba takhle. Jo? Kdo ví, jako co běží prostě nad Amazonem, někde Amazon Web Services nebo nad Microsoft Azurem. Jako ten Microsoft sám neví, co tam ty jeho zákazníci vlastně jako pěstujou. No a dobře, tam takhle ten rekurzivní sebevylepšující se algoritmus poběží dál a dál. Teď najednou dostane se na tu úroveň lidskou a jako co s ním dál? Jako on se přeci nemá vůbec důvod zastavovat. Já se domnívám, a nejenom jako zdaleka já, že v okamžiku, kdy teda zjistíme, že máme systém, který je AGI, tak rovnou velmi krátce na to, a teď nevím, jako ten onset, jestli bude jako rychle nebo pomalej, se dostáváme do stavu, kdy okamžitě se tady začne objevat superinteligence. To znamená systém, který ty
obecné inteligenční schopnosti, to znamená schopnost vyřešit, dosáhnout jakéhokoliv cíle, ale zároveň schopnost sám sebe rekurentně zlepšovat, bude neustále škálovat dál a dál. Prostě on nebude mít důvod se nějak jako zastavovat. A teď dobře, tak si řekneme, tak mu dám ten důvod, tak my se toho bojíme, nechceme, aby to byla superinteligence, tak my mu tam nějak jako hardkódujeme. Řekneme, hele, jakmile poznáš, že jsi na úrovni AGI, už nechoď na úroveň AGI+. Jenomže ten systém ve chvíli, kdy poznáš, že už je na úrovni AGI, tak to bude schopný udělat, až když bude na úrovni AGI+. Tak to úplně nebude fungovat. Tak musíme to nějak jako jinak udělat. Zároveň to musíme zajistit tak, aby ten systém si to jako takovou podivně neoptimální podmínku nevyřadil v jednom z těch sebere jako self-improving rekurzivních kroků. Si řekne, hele, oni po mně chtějí, abych já maximalizoval nějakou funkci, ne, tady. Tak jako tady prostě první, co já zjišťuju, je, že jako ve chvíli, kdybych já jako tady mohl riskovat, že třeba se nechám vypnout, tak to je blbý, to je proti ty utility funkci. Tak první, co udělám, tak vymyslím procedury, které velmi znesnadní to vypnutí. A to se ukazuje, mimochodem už dneska se to ukazuje v naprosto sandboxových jako testovacích laboratorních příkladech, kdy máte něco jako Sokoban, kde vám tam v bludišti chodí reinforcement learning agent a on má lovit nějaký prostě bedničky třeba, nebo něco jak Pac-Man, tam má chodit. A jsou tam něco, čemu se říká stop switche. Prostě ona to vleze a konec, je vypnutej. No a je tam opakovaná nějaká jakoby evoluce, takže on může přenášet to učení. První, co se naučí ten systém, je stop switch avoidance, to znamená vyhýbání se tomu stop switchi. V tom nekomplexním prostředí, který má, to znamená, že aniž byste chtěli, vy jenom řeknete, hele, maximalizuju tohle, to je dobrý, to je třeba maximalizuju dobro. A ten systém řekne, no výborně, abych já maximalizoval dobro, tak první, co musím udělat, aby mě někdo nevypnul. A mimochodem se naučí, že se stane třeba nevypnutelný třeba nějak. A ten systém vlastně takhle začne třeba i ze sebe vyřadovat podmínky typu, hele, já bych maximalizoval dobro, tak se taky přeci nezastavím jenom na AGI, jako human level AGI. Já prostě to potřebuji jako dál. Takže jako je velmi obtížný, jak to tam vůbec jako nakódovat. A kdyby se nám to podařilo, tak stejně co se stane. Tak jako řekněme, že se nám podaří vytvořit AGI na úrovni lidský, tam to zastavíme. A těch instancí AGI tady bude po světě desítky, stovky třeba. A teď to je nevyhnutelný, že oni mezi sebou nějak začnou komunikovat ty instance. A teď si jako představte, že já, abych vám něco vysvětlil, já jakoby nějaká instance General Intelligence, vám jako instanci General Intelligence, tak to tady klopotně teď dělám hodinu. Přitom by stačilo šup a prostě vám normálně překopírovat za čtvrt sekundy stav, kompletní stav nějakých potenciálů na mých synapsích neuronů. A vy budete vědět všechno, co vím já. A rovnou jedeme dál a tohle to přesně bude umět ta AGI. To znamená, že ona se už z definice, že není vázaná tím biologickým hardwarem, stává superinteligentní. A to začíná mít jako poměrně zásadní implikace. Protože, jak jsem říkal, ta AGI, ona bude maximalizovat něco, jako vy maximalizujete dopamin. A teď z toho, že vy maximalizujete dopamin, vám jen tak mimochodem vyvstanou spousta různých hodnot. Třeba hodnoty, že jste čestný a že ráno vstanete a jdete do práce a že lžete jenom trošku a různý takovýhle jakoby věci, třeba, že nezabijete někoho v okolí, jste třeba je nějaký altruismus jako uvnitř toho druhu a lec jaký jiný hodnoty, které my zastáváme a oni nějak vyvstali v honu kolektivně fungujících sociálně pospojovaných agentů, z nichž každý maximalizuje nějakou utility funkci ve svém mozku. A tady vyvstaly ty hodnoty. No a často se taky ale děje, že jo, tady, když si přečtete prostě tady spoudu deprivantů od profesora Koukolíka nebo ještě hůř jako mocenskou posedlost, pak se pojádáte na televizi a vidíte to tam v přímém přenosu, tak prostě v populaci zhruba 1% psychopatů. Půlka z nich je ve vězení a druhá půlka jsou jako vysoce sociálně funkční psychopati, který se zhruba podle mě tak budou dělit jako na, z nich ještě půlka je v politice a druhá půlka v různých jako caring professions, to znamená učitelé, zdravotní sestry, jako, ale co skutečně jako je pravda, že prostě, tady neříkám, že všichni politici jsou psychopati, ale jakoby často vysoce funkční psychopati, prostě to není nemoc, to je predátorská strategie, té živé entity, jak funguje v tom světě.
Nikdy jich jako není o moc víc, protože ta společnost se pak prostě zlikviduje. Ale ani jich není o moc. Mí zhruba prostě v naší společnosti je vždycky prostor zhruba na 1%. Koukolík uvádí, že to tak bylo nějaký zdroj jako historicky. No a teď si jako představte, jako ten psychopat se narodí čestným, skvělým rodičům. Prostě je to fakt smůla. A jeho jako schopnosti zničit tolik lidských životů jsou jako fenomenální často. A teď si, jako, a jediný štěstí toho psychopata je, naše štěstí je, a smůla toho psychopata, že prostě umře. Jednou umře. A že způsob, jakým vás může ovlivnit, je jenom ta pomalá bitrejta toho, jak on mluví na vás. On vás může opít rohlíkem, překecat, něco způsobit, nabalit na sebe Hitler prostě. To je tak maximum, co dokáže živej lidský psychopat. Jo? Nebo se podívejme dneska nějaký třeba strany, že jo? To politický. To taky jako dokážou. A je to dost nebezpečný. A dokáže to člověk. Ale my víme, že on jednou umře. A to nás může těšit. Ale ta AGI prostě neumře. Ta prostě není. A že ještě ten člověk, že je prostě furt, kde chodí ta hlava toho psychopatického politika, tak tam je i ta jeho general intelligence. A tam, kde není ta hlava, ten jeho kus mokrý šedý hmoty, tak tam není ta general intelligence. Ale ta AGI, ta tím vůbec není limitovaná. Ta bude víceméně všude. Tudíž je velmi, velmi žádoucí, aby hodnoty, které vyvstanou té obecné umělé inteligenci, byly v souladu s hodnotami lidstva. Protože kdyby nebyly, tak to může být velmi, mít jako velmi katastrofální následky. A jako dobrá otázka by mohla být, jaké jsou teda hodnoty lidstva. No to my právě jako dost nevíme, že jo? Jako máme brát třeba hodnoty moje, nebo jako průměrovaný, nebo hodnoty Číňanů versus hodnoty jako Američanů, nebo jak bychom to jako chtěli udělat. Takže ono to zdaleka není vůbec jednoduchý. A proto kolem toho vzniká v podstatě celý vědní podobor, který se tak jako pracovně se říká AI value alignment, AI alignment. To znamená obor, který se zabývá tím, jak do budoucna uspořádat hodnoty, hodnotový systém, obecné umělé inteligence, ale za situace, ne že my mu to takhle vtesáme do čela dlátkem jako Asimovovi tři zákony robotiky, ale za situace, to prostě ten Asimov řekl, no prýma, jako ty tři zákony robotiky, to my jako tam nějak napíšeme, v prologu asi, nebo v LISPu. Problém ale je, že vy jste si už jistě povšimli, že dneska ten systém vznikne z toho semínka. A jak my máme do semínka napsat, aby strom měl pak nějaké hodnoty. Toto, jako, takže my nejenom, že nevíme, jaký hodnoty má mít, mašina, která bude superinteligentní vůči nám, protože my nevíme ani, jaký hodnoty vlastně máme my, aby jsme to tady jako dotáhli plus ještě 20 let od teď, nejenom 20 let, ale jako, jaký to pak ještě vtěli do toho rekurzivního sebevylepšujícího algoritmu. To už vůbec jako nevíme, vůbec nevíme. A proto by bylo dobré, aby AGI nepřišla do té doby, než my vyřešíme ten value alignment problém. No co když se to nepodaří? Jako může se stát, že prostě najednou, já nevím, prostě ruská vláda nebo Facebook nebo někdo si najednou přijde a řekne, no, tak tady máme AGI, takže my jsme ale dobrá firma, že Facebook, my jsme, jako Zuckerberg přijde a řekne, I am sorry for our previous mistakes, once more. A teď už ale jsme fakt hodní, teď jsme fakt strašně hodní a vidíte to vždycky na nás, jo, usměje se. A řekne, a máme tady jako super intelligence, ale don't worry, my jako držíme jako pěkně to, jako je to, se nemůže se nic stát. No. A to opravdu jako Nick Bostrom takhle vymknutou super intelligence řadí mezi něco, co nazývá existential risks, to znamená existenční rizika. Existenční rizika jsou jako rizika, které skutečně můžou znamenat konec života na Zemi. A dost patrně, jako konec veškerého života na Zemi, což dost patrně může znamenat konec veškerého inteligentního života v celém, přinejmenším dosažitelném vesmíru. Tak jako bychom si řekli, no fajn teda, no tak když je to takhle hrozný, tak teda zakažme AGI. Zakažme vůbec ten vývoj AI. Jako, jo, to prostě, když je to tak blbý, tak to vůbec radši nedělejme. No a tak ale tady se dostáváme jako k dost podstatnému problému. Co tedy s těmi ostatními existenčními riziky? A teď, existenční riziko třeba není, třeba řekněme jako globální klimatické změny, by ten Bostrom ani neřadil mezi existenční rizika. Jako je to strašný riziko, ale jako když tady stoupne teplota o 5 stupňů, tak jako asi třeba vyhne 90% lidí, ale pořád nějaký budou existovat. Existenční rizika je třeba
schoření veškeré atmosféry na Zemi. Což je třeba problém, který skutečně jako v Los Alamos řešili v roce 42. Jo, tam byl, teď jsem zapomněl jméno toho člověka, který s tím jako přišel, ale přišli s tím za Arturem Comptonem, který před Oppenheimerem vedl ještě ten projekt, bylo to před Trinity testem. A skutečně jako tam jako dali docela jako zásadní dotaz, že jako co když teda my spustíme ve vzduchu štěpnou nukleární reakci, teď to tam nějak fyzikálně jako popsali, a ona povede normálně k řetězové reakci zahoření atmosféry, kdy prostě v jednom velkém megašmahu prostě vyhoří veškerá atmosféra jako na Zemi. A teď ten Arthur Compton z toho byl docela jako... A jeho příklad je v podstatě možná první dokumentovaný příklad o odpovědného řešení existenčních rizik, protože tohle možná bylo první lidmi způsobitelný existenční riziko. A on prostě, říká se teda jako tak jako popkulturně, že on teda řekl, tak spočítejme to. Počítal to, myslím, fyzik, který se jmenoval Hans Bohe, nebo Bose, nebo nějak takhle. A ten Compton řekl, když to riziko kvantitativně bude větší než 3 ku milionu, tak prostě zastavujeme ten Trinity test. Protože je lepší dělat otroka fašistům, než prostě spálit atmosféru v celé Zemi. Protože otrok fašistů, to se dá ještě rozchodit. Ale to druhý už se rozchodit nedá. A blbý zatím dneska je, že jako nikdo vlastně jako neví. My nejsme schopni přisoudit nulovou pravděpodobnost. A ono to nakonec, ta pravděpodobnost zahoření je teda je nenulová, ale je extrémně nízká. Takže řekli, fajn, uděláme Trinity test dobrý. Nevyhořili jsme. Ale jako ta AGI je velmi podobná tomuhle tomu. A ten přístup v dnešní jako AI komunitě je dost nezodpovědný. Jako tam se prostě, vůbec, Facebook, představte si, že by Zuckerberg řekl, no, jako pravděpodobnost je, to by jako nebylo. Ale tak, my to nechceme zakázat, proč? Protože jsou tady jako jiný a mnohem horší, v tuhle chvíli jako mnohem jako markantnější existenční rizika. Takový jako asi teď nejvíc nebezpečný existenční riziko je riziko jako vypuknutí jaderné války. To riziko je patrně dneska větší, než bylo možná historicky asi ne. Historicky asi byly jako nějaká kubánská krize, asi to bylo horší. Ale je to rozhodně horší než v 80. letech teďka, dneska. Protože tehdy byla aspoň doktrína takzvaná MAD, Mutually Assured Destruction, což jako je víceméně status quo, který funguje, když jsou dva ultrasilní hráči, Sovětský svaz a Amerika. A v dnešním světě takováhle doktrína asi nepůjde úplně snadno nastavit. A řekněme třeba, že každý rok máme riziko vypuknutí jaderné války třeba 0,01%. To znamená, že riziko, že nevypukne jaderná válka během příštích tisíci let, je skoro nula. Protože já, když udělám 99,9 třeba ještě na tisícátou, no tak ale jako 0,99 na tisícátou, tak já víceméně dostanu číslo skoro blízký nule. To znamená, že pravděpodobnost, že tisíc po sobě jdoucích let nevypukne ta válka, je nulová. To znamená, že my máme poměrně jasný horní limit, a to řekněme třeba tisíc let, do kterého se vyhubíme jadernou válkou. Jo, a teď co je potřeba? Je potřeba, ta civilizace je zaklesnutá v něčemu, co Eliezer Rudkovský nazývá neadekvátní ekvilibrium. Je to Nashovo ekvilibrium, z kterého my nejsme schopní se vyklesnout. Žádný z těch hráčů není schopný říct, tak tady se chytněme za ruce, zakažme zbraně a pojďme si povědět o světovém míru. To nikdo neudělá. Protože v okamžiku, kdyby to kdokoliv udělal, tak je to prudce proti jeho optimálnímu jako stavu, protože ostatní ho zlikvidovali. Je prostě potřeba něčemu, čemu se říká globálně koordinovaná akce, která by prostě tohleto vyřešila nějak. Ale lidstvo, tak jak je teď nastavený, prostě není schopný takovýhle globálně koordinovaný akce. A to je jenom jeden z těch existenčních rizik. Druhý je výbuch nějakého supervulkánu. Jo, to prostě je, tohle se jednou stane. A my nevíme, jako kdy se to stane. Najednou to, já si pod Yosemitem nebo kde je takových docela dost. A třetí, tak to sem prostě praští nějaký asteroid. Zatím to třeba úplně nevypadá. Ale jako v rámci třeba řekněme tisíce let je docela možný, že se tak stane. Ale ono v podstatě stačí i nějaký jako elektromagnetický puls na slunci, jako blackout a máme vystaráno. A ono se ukazuje, že prostě i takhle pospojovaná, globálně koordinovaná lidská společnost prostě neumí tady s těma existenčníma rizikama hnout.
To znamená, že jsme tady prostě jako kačeny na odstřel. My máme jasně lidský biologický druh, jako život ve vesmíru, realizovaný v nositeli člověka jako biologickým druhu. Má prostě, já nevím, dle mýho třeba 1000 let, max. A zajímavý na tom je teďka, je to něco, čemu se říká Fermiho paradox. Fermiho paradox je, říká se, je taková jako story, že někdy Fermi šel ve 40. letech na oběd s Oppenheimerem nebo s kým a bavili se o existenci UFO. Jestli jako UFO jako by mělo existovat, nebo jestli mimozemštění jsou nebo nejsou. A Fermi říká, no tak jako, jestli mimozemštění jsou, tak proč žádnýho neznám? A takhle si tam v té kantýně vykalkulovali, že pravděpodobnost, já nevím, kolik je hvězd a kolik je tam ještě, a to měli ty představy o těch obyvatelných planetách podstatně poddimenzovaný oproti dnešku. Tak jako vůbec v dosažitelném vesmíru jako je těch potenciálních příležitostí pro vznik inteligentního života tolik, že pravděpodobnost, že my, já nevím kolik, 13,7 miliardy let, nějak tak, já teď tady jsem omlal, možná plácá nesmysly, tady ve hvězdě, tak ona praví, od Big Bangu je tak strašně malá, že by se tady doteď žádný neobjevil, že to nejspíš vypadá, že v dosažitelném vesmíru není žádný jiný inteligentní život. Protože kdyby byl, tak prostě je skoro nulová pravděpodobnost, že bychom ještě nepotkali doteďka. No. A teď takže to je Fermiho paradox. Jak to, že tady, jako jestliže existuje inteligentní život ve vesmíru, tak proč tu ještě není? Víceméně jediná odpověď asi je, no on neexistuje jiný inteligentní život ve vesmíru než ten náš. Což je dost děsivý z toho důvodu, že na nás jako dost sedí jako tíha zodpovědnosti ten inteligentní život jako nezlikvidovat pro celý ten vesmír, jako do nějakého big crashe zase zpátky, protože on už se asi nestihne znova vyvinout. A ten velký filtr je něco, co s čím přišel jako ekonom teďka současný významný Robin Hanson. A to velký filtr, on nazývá patrně nějak jako systematickou vlastnost nebo systémovou vlastnost vesmíru takovou, která způsobuje, že jakýkoliv potenciální kandidát na vznik inteligentního života, který by mohl kolonizovat vesmír, tak tenhle ten systémový vesmírný proces způsobuje, že to přes něj víceméně žádný kandidát nedá. Prostě kdekoliv se objevilo potenciálně jako život, který by mohl ten vesmír skolonizovat, tak je tam někde great filter, velký filter, great filter, který prostě je tak zlej, že on to zatípne tomu životu. Něco se stane. A teď jako je poměrně jako zajímavá nově se jako rodící jako část jako vědecké jako řeší se to na Future of Humanity Institute třeba v Oxfordu, jako Toby Ord, tamní jako výzkum na to píše docela zajímavou jako knihu na existential risks a velký filtr. A teď jako je dost dobrá otázka. Je ten velký filtr, ten Hanson to nazývá, je raný a nebo je pozdní? Pokud by ten velký filtr byl raný, tak to je dobře, protože jsme se přes něj asi dostali. Pokud ten velký filtr je pozdní, tak to je blbě, protože se tam teprve blížíme. A je dost možný, že v celém dosažitelném vesmíru bylo dost velké množství inteligentních civilizací, které to dostali, třeba dotáhli zhruba tak, jak jsme teďka my, ale už se nedostali k tomu, aby skolonizovali, aby se nám objevili, protože prostě lup a něco se stalo. A teď to lup, co se může stát, tak jste tam viděli na těch předchozích obrázkách. Je to prostě strašně moc, co se jako může stát. A ta AGI, teď jako dobrý dotaz, jako dobrá otázka, AGI může být jako jeden z těch velkých filtrů, pokud se teda nevyhladíme dřív jako jadernýma zbraněma, blbě nastavená biotechnologiema, nebo sem nepřiletí asteroid, tak je možný, že nás zničí ta AGI, tak jak jste to krásně viděli v té milé ukázce v Matrixu. Tak to může být ten velký filtr. A nebo, co když teda AGI je jako možná jediná ochrana před tím velkým filtrem. Co když jako, jestliže ten velký filtr je pozdní, tak možná my musíme udělat AGI dřív, než velký filtr přijde, aby nějakým způsobem jsme to prostě se pokusili spasit v tuhletu chvíli. No a kdyby byl ten velký filtr ranej, a jsou takový názor, že třeba velký filtr je moment, kdy se z prokaryotního života na nějaký prostě planetě třeba může stát eukaryotní, znamená mnohobuněční organismy. A to jako kdyby se mě někdo asi zeptal, já bych řekl, tohle opravdu byl ten nejneočekávaný vznik inteligentního života. To už je sranda oproti tomu, že najednou z té kaše, která tady byla po nějakých světových oceánech, se vůbec začaly grupovat jako mnohobuněční organismy. To je. A možný je,
že všude jinde prostě tam je ta čvachtanice jednobuněčná a prostě se nestane. A to by bylo dobrý, to by, jako bych si přál, aby tak bylo, ale my to nikdy nezjistíme, dokud to neskusíme. A je docela možný, že i kdyby to nevypadalo úplně dobře pro ten náš hardware, tak jako teď otázka, že každá dobře vedená diskuze o umělé inteligenci by měla skončit diskuzí o smyslu života. My můžeme prostě říct jako, hele, jsme nihilisti, nebo jsme takový, jako, nebo takhle. Mě třeba vždycky fascinuje pohled biokonzervativců, který říkají, to, ten lidský život, jako ten biologicky realizovaný život, je to nejdůležitější, co máme. To musíme strašně chránit. A proto nedělejme AI. A když se zeptáte, no ale my tady do tisíce let s tím biologickým životem skončíme. To jsem neslyšel, takovouhle, jako, to prostě, jako my nám ten, jako jestliže my máme chránit biologický život, tak ono není moc jiných způsobů. Tak my si můžeme říct, no tak dobře, po nás potopa. Mě zajímá biologický život plus 3 generace, ale ne za 1000 let. Tak k tomu můžeme si opravdu až takovým jako metafyzickým, až jako, ne, jako, kdo nechce, nemusí. To už je prostě fakt čistě jako otázka životního přístupu a nějaký takový jako mysticko-metafyzického pohledu na věc. Ale jako proč my teda bychom celý tohle měli podnikat? Proč tu vůbec jako jsme? Tak když už nic jiného, tak když se tady z té hvězdárně koukají jako do toho vesmíru, tak už je to jenom proto, že je dost možný, že jsme jediný koukatelé široko daleko, že prostě nejsou jiní koukatelé. Ten vesmír prostě bez takhle zorganizované hmoty, která je tady, prostě postrádá úplně jakoukoliv interpretabilitu potom. Prostě to je, my jsme možná jediný interpretující kusy reality, který tu realitu vůbec interpretují, jako vůbec celou vesmírnou. A je dost, aspoň jako, to znamená, život jako interpretátor vesmíru by možná stálo zachovat skoro až do konce toho vesmíru. A pokud by se nestalo, pokud by se nám z nějakého důvodu jako nedařilo, a ono se to možná nepodaří, jako v to fakt, ale jako více jsem názor, že by to asi šlo, ale Star Trek nebo Battlestar Galactica prostě nás nasadit na ty lodě a vypravit se prostě, a viděli jste v Battlestar Galactice, jako jaký problém to byl, jako jo. A teď to jako ještě byl film. No a to letěli pár let a takhle by se třeba letělo pár tisíc let někam. Ale jako není to nerealizovatelný, ale možná se to nestihne. Ale v případě, že by tady vznikl prostě Life 3.0, realizovaný nad jiným substrátem, nebiologickým substrátem, který je schopný se šířit rychlostí světla, tak v podstatě se může odsud rozšířit v podobě, nevím, nějakých rádiových vln, nějakým prostě jiným způsobem. A nebo on by si to vymyslel. Jako od toho by to měla být superinteligence, aby vymyslela, jak se má rozšířit. Ale co je podstatný z toho teda jako, řekněme, nejhlubšího metafyzického hlediska, že my možná jako jsme tady skutečně jako to něco, co teda Elon Musk nazval, že jsme tady bootloader pro nebiologickou formu superinteligence, respektive života. On napsal, že se z toho bojí. A já bych řekl, jako, proč ne? Tak jako biologická forma života se to pokusíme dotáhnout co nejdál, ale až to nepůjde, tak bych si představoval, že by nebylo úplně zlý tady mít takový jako graceful exit, kde ten Matrix nebyl graceful exit, to bylo jako opravdu zlý. Kdy prostě my bychom tak trochu jako rodiče, který uvolní tu cestu tomu dítěti, ví, že jako přeju se, by to dítě bylo lepší, ví, že to dítě to dotáhne dál jak oni, to dítě ideálně nezlikviduje, že jo, A tak prostě v klidu si tak jakoby biologický život ve vesmíru, realizovaný na bázi, já nevím, tady vodíku a uhlíku, prostě jako nalouduje ten nebiologický, který zatím teda na křemíku, ale je to v podstatě lhostejný, jestli to na křemíku. A ten nechť dál osidluje a poznává ten vesmír, protože pro nás je prostě ten vesmír nepoznatelný, tak jak jsme teďka. Takže co dál? No, jediný způsob, jak pokračovat, je pokračovat. To obecně platí jako ve všech oblastech lidského konání. A ideálně, kdyby jsme jako mohli pokračovat, tak pokračovat bezpečně. Takže já děkuju za pozornost a pustme se do toho. Já se chci zeptat, že vždy, když slyším o umělé inteligenci, tak se zmiňují
neuronové sítě a chci se zeptat, jestli existuje i nějaký konkurenční koncept, něco jiného než neuronové sítě a že by se od toho taky mluvilo o umělé inteligenci. Tak dřív to bylo tak, řekněme v těch 90. letech, že třeba jako dva substráty pro ten emergentismus byly jako genetické algoritmy a neuronové sítě. Teď ono se to víceméně spojilo, jako jsou alternativní koncepty, ale myslím si, že ty neuronové sítě v nějaké podobě jsou v tuhle chvíli prostě nejlepší. Jako. Ale je to způsob, jakým my s nima nakládáme. Ten se může lišit. Můžu mít neuronovou síť jako konvoluční v klasickém takzvaném supervised machine learning, nebo můžu dát neuronovou síť do toho reinforcement learning modelu. Nebo můžu dát, já nevím, generativní adversariální sítě, kde prostě dvě sítě se snaží trůfnout jedna druhou. Ale jako abstraktní komputační aparát se prostě nejvíc osvědčily ty neuronové sítě. A dokonce už dneska to není tak, že bychom jako si mysleli, jak před 10 lety, že to je úplná černá magie. Že dneska už se daří skutečně matematicky ukázat, proč fungují. Do té doby jsme to věděli jenom empiricky. Teď už tam doporučuji třeba, si najdete nějaký podcasty, ten člověk se jmenuje Tommaso Poggio. Je to jako velmi významný profesor z MIT, který právě tyhle ty věci řeší. Byl nedávno na Machine Learning Prague konferenci. A tam se jakoby dozvíte, proč ty neuronové sítě mají zrovna ty dobré vlastnosti, které my chceme, aby měly. Takže jako ta odpověď jednoduchá je, že ne, nejsou jiný, lepší komputační abstrakce, ale jsou spousta různých kompetitivních způsobů, jak ty sítě využít a zapojit do toho prostředí. Děkuji. A tomu počítači to potřebuje zopakovat a opravovat bilionkrát, trilionkrát a podobně. První věc asi je, že rozhodně ta architektura, neuronální architektura člověka je výrazně jiná a mnohem komplikovanější než ta architektura, kterou má ta relativně jednoduchá neuronová síť. To znamená, že dneska ta neuronová síť, jak ji máme, je něco jako odraz měsíce na hladině rybníka vůči tomu měsíci. Je prostě fakt vzdálená tomu. Ale i tak už jako je velmi jako výkonná. A druhá věc bych asi řekl, člověk se prostě nerodí tabula rasa. On už prostě má evolučně. Tak je vždycky, jako je ta diskuze nature versus nurture. To znamená, kolik je toho vrozeného a kolik se získává jako kontaktem s tím vnějším okolím. Je to velmi obtížně rozhodnutý, ale myslím si, že tohle má hodně z toho, že prostě člověk už má spoustu těch kognitivních schopností vložených. My se prostě nerodíme jako prázdná, čistá neuronová síť a nejsme náhodně zinicializovaný. Zatímco ta neuronová síť, když ji začnu učit, tak je náhodně zinicializovaná a ona prostě musí pochopit na obrázku desítek milionů aut, musí pochopit vlastně celý svět, jak funguje. Respektive, jak funguje celá vizuální realita. A myslím si, že my se prostě rodíme už s těmi principy jako natvrdo zadrátovanými, jak funguje vizuální realita. Ten hodnotový systém, jak jste zmiňoval, jak je současný ten state of the art jakoby toho systému nebo toho výzkumu a jak ten výzkum vlastně probíhá? No, současný stav je takový, že vůbec aspoň existuje ten výzkum. To je dobře, protože ještě před 3 lety třeba v podstatě nic takového moc nebylo a tomu třeba před 5 lety jediný, kde se tohle řešilo, byl Future of Humanity Institute v Oxfordu. Pak vznikl Future of Life Institute, který financuje ten Max Tegmark a Elon Musk do toho jako sype nějaký peníze. Ale v dnešní době, mimochodem třeba v Praze, jako poměrně třeba kolem Spolku pro efektivní altruismus a nějakých jako aktivit, které se tam snažíme koordinovat, vzniká poměrně zajímavý jako výzkumná, zatím taková jako kvaziskupina. Konkrétně k tomu, co dneska se třeba myslí, že by mohlo pomoct, je něco, čemu se říká inverse reinforcement learning. A to je přístup takový, který říká, hele, my nevíme, jaká má být ta utility funkce, ale tak vytvořme takový mechanismy, které budou založeny na tom, že pozoruji, jak to dělá člověk a pokus se vytvořit takovou abstraktní utility funkci, která, když ji budeš naplňovat, povede k tomu, že to bude dělat, jak to dělá ten člověk. Je to matematicky formulovaný problém. To znamená, že je to jakoby něco, že ne, že my řekneme, hele, utility funkce, dělej to a to, ale my řekneme, hele, člověk to dělá takhle a ty najdi takovou utility funkci, která ti nejvíc přiblíží k tomu člověku.
experimentálně třeba, když chcete, já nevím, možná tamhle ty Boston Dynamics, ty roboti, co dělají ty backflipy, možná to i podobně dělají tak, že ukazujou jako, hele, takhle člověk dělá backflip a ty optimalizují to, cokoliv, co to je, co povede k tomu, abys ten backflip udělal podobně. Blbý na tom je, když to ten člověk dělá špatně. A blbý na tom je, že to zatím moc ještě nefunguje. Ale zhruba takhle jako by to vypadá. Takže třeba ten inverse reinforcement learning v tuhle chvíli je. Ale jako, jak říkám, je to úplně absolutně na začátku ten výzkum. No jo, jako, já jsem to nemyslel ani třeba konkrétně úplně na jednom člověku, byť na jednom člověku se to může stát, ale jako přesně tyhle ty přístupy jsou přesně náchylný k tomuhle tomu. Navíc oni jsou náchylní ještě k něčemu dalšímu a to třeba, že, jen představte si, jako takový spíš ilustrativní příklad, ale že byste to dali, já nevím, ten systém by si měl říct, ale buď úkolem toho systému bude, hele, buď nejlepší přítel tady toho člověka, udělej prostě, co si myslíš, ten člověk provádí nějakou inferenci toho, co asi se snaží udělat ten člověk, co je pro ně nejlepší. A ten člověk shodou okolností je závislý na pervitinu. A teď ten systém si řekne, no výborně, tak ten člověk má nějaký problémy, něco. A já mu nejlíp pomůžu tím, že prostě půjdu a koupím mu normálně další dávku tady. A tím vlastně maximalizuju jako utility toho člověka. Takže ono to nemusí být ani jako, že by ten člověk záměrně něco nějak klamal. Jo, jako ono se tam myslí třeba to z toho, že když ten systém bude pozorovat nás a bude vidět, že my prostě si nejdeme po krku vzájemně dlouhodobě, tak to asi znamená, že my chceme si nejít po krku. A bude vymezovat soubor těch utility funkcí takových, které do sebe nezahrnují bitku každý proti každému. Nebo jen úplně jednoduchý příklad je třeba v nějaký praxi, třeba nějaký robot, který má doma nějak fungovat a my řekneme, hele robote, co nejdřív dojdi tady odsud tam, a teď ten robot půjde a prostě vidí, hele, nejdřív jako zadání znělo prostě ten nesmí projet, jak to tam bylo, ten, no teď mi to slovo vypadlo. Prosím? Jo, muž s koženou brašnou nesmí projet, takže zadání zní prostě dojet co nejrychleji z bodu A do bodu B. To, že mezi tím je prostě třeba skleněná výplň nebo váza, Tak jako nevadí, já ji prostě sejmu. Tak jako jak ale naučit systém, aby nesejmul, aby prostě se choval, protože člověk ho obejde. A já nemůžu taxativně vyjmenovat, nesmí sejmout vázu, nesmí sejmout čínského slona, nesmí tohleto. To ten by měl ten systém vypozorovat chování člověka, že utility funkce není co nejmenší čas z bodu A do bodu B, ale co nejmenší čas při co nejmenším množství zničení věcí, na kterých člověku záleží, aby nebyly zničený. Tak to je myšlenka inverse reinforcement learningu a zatím funguje zhruba takhle nějak v robotice třeba. Jaký dát na ten value alignment, no to je jako třeba příští 20 let ještě. A může to být přesně problém, takhle, jak říkáte. Poslední dotaz, prosím. No, přesně tak, no. No. No, ano. No, já jako asi vím, kam tím míříte. To je přesně ta obava. Jako problém v tuhle tu chvíli je, že většina nebo velká část lidí třeba z machine learning community vám na to řekne.
třeba nám na to řekne, i, že jsme prostě blázni, že se tady tím vůbec zabýváme. Protože dneska machine learning my nejsme schopni udělat pořádný překladač z jazyka A do jazyka B. A jenom blbci se zabývají tady těma prostě sci-fi jako blabla. Ale problém ale je tím, že my absolutně přesně nevíme, co s tím. A bude to dlouho, dlouho trvat. Jako třeba jsou nějaký návrhy, jak v nějakým omezeným kontextu vyřešit ten stop switch avoidance. Jak udělat reinforcement learning agenta, který nebude ze své vlastní definice mít ten stop switch schopnost. To a takhle strašně málo jakoby my umíme. Ale je to pořád lepší než nic. A tam přesně může to být tak, že ten systém on nás bude třeba jako mást, jako on se může tvářit, že vlastně a tak dál. Jo. To doporučuji, jak říkám, jako doporučuji další čtivo Life 3.0, kde původní intro do toho, nebo já jsem podobný jako někde nedávno do práva do salonu napsal takový jako vystrašující příběh. Takže když to vygooglíte salon právo nástup superinteligence, tak tam je první a druhý díl, tak to si můžete počít potom v tramvaji, jak to takhle přesně může jako zhruba jako vypadat. No a jako naším cílem je, aby se to nestalo samozřejmě. A to, že nevíme jak, tak to je jediný důvod pro to, aby se ne zbrkle tady přišlo s AGI. Když to srovnám třeba s biotechnologiemi, tak tam vlastně jaký vznikla technologie CRISPR a podobně, bavíme mm-hmm. o tom, ale ve vědě už dlouho existuje na nějaké bázi etika. Mm-hmm. To je vlastně podobný problém. Existuje něco takhle právě v komunitě té umělé inteligence, kde by se otevřeně lidi o tom bavili, nebo je to opravdu jako buď a nebo? Uděláme. Teď začíná teď existovat. Ten CRISPR je poměrně jako dobrý příklad, protože jako samozřejmě třeba CRISPR je mnohem brutálnější aktuální riziko. Možná to jsem zapomněl říct, z mého pohledu asi srovnatelný s tím nukleárním. Že se něco pokazí jako v CRISPR labech, tak to je dost jako, že někdo tady prostě dělá nezničitelný neštovice, který prostě najednou zapomene v letadle na zadní sedačce, tak prostě jako to je velký průšvih. A ta diskuze kolem toho, přesně jestli třeba ty časopisy nezveřejní ten způsob, jak doma za $500 udělat ty neštovice, tak to jako v biotechnologickém kontextu už jako jede poměrně slušně a ta AI je prostě jako zatím jako ve zpoždění, významné zpoždění. A hlavně jako blbý na tom je, že ten mindset všech těch AI, většiny AI výzkumníků je, že to zesměšňují ten problém. To znamená, že teďka jste se s tím mohli třeba setkat tady na Valentína, jako svatýho, tady 14. února OpenAI jako dalo tiskov, jako prohlásilo v tiskovém prohlášení, že ten nově vzniklý nějaký GPT-2 model, že prostě nedají k dispozici. A teď se snesla taková vlna hejtu proti OpenAI, jo, kdy prostě Facebook si dělá úplně jako co chce, neuvěřitelné věci. A OpenAI v dobrým se snaží rozvířit diskuzi, řekne, hele, já tady nedám něco, o čem si potenciálně myslím, že je riskantní. Já to nedám tady, aby script kiddies tady začaly jako zaspamovávat fake news jako celý svět. A nejenom ještě fake news, protože to je ten GPT-2 model jazykový, ten OpenAI o něm tvrdí, že on začíná mít takový proto zárodky, schopnosti, prostě oni říkají, že to je v podstatě jako unsupervised multitask learner. To není jenom jazykový model, on už v podstatě je schopný nějak generalizovat o světě. Takže to nezveřejnili a tolik hejtu se na nich z machine learning community sneslo, že jsem nevěřil vlastním očím. A přitom to je něco, jako máte prostě, já nevím, na jedné straně Drahoš a na druhé straně Zemana, kdy Drahoš prostě jednou řekne, že má fake braille a všichni mudrlanti se na ně jako sesypou a ten druhý může mít jako stoku jako verbální a takhle to je jako OpenAI a Facebook. Jo, a prostě problém je to nastavení té AI komunity. Oni radši hejtujou OpenAI, než aby jako nějakým způsobem reflektovali tu diskuzi, kterou to vlastně jako vytvořilo. A tam si myslím, že ta biotech komunita je mnohem zralejší tady v tom. Tam jsou jasně už vyprofilovaný cvoci versus jako zbytek světa. Zatímco v AI komunitě vůbec ne, tam je šedá hranice, tam není hranice. Mezi no, ze státu chvála Bohu ne, zatím ještě, tam by byly jaký snahy. Myslím si, co je fakt jako dobrý, kde to začíná teďka, jsou právě aktivity třeba OpenAI, kdy prostě veřejně deklarovali, pokud my budeme první, kdo se dostane k AGI, tak to nezveřejníme a počkáme, až se dostane k tomu ještě někdo druhý, aby tady nebyl singleton. Jo, jako můžou jim nevěřit, můžou něco, jo, ale jako to vždycky můžeme.
proti tomu bych třeba jako zmínil Facebook, jakým způsobem jako funguje. A dobrá další aktivita, najděte si to Future of Life Institute. Ten je, jako, je to ten Tegmark a Jan Tallinn, což je bývalý jako zakladatel Skypeu, že ho prodal, ho zbohatnul a teď prostě právě řeší ten global coordination problém. A ještě jako Vicky Krakovna, to je matematička z Harvardu, založili Future of Life Institute, dostali nějaký peníze od Elona Muska, rozděluje v podobě grantových soutěží. My jsme třeba se tam o nějaký grant snažili malej, ale jsou to fakt jako super peníze kdy, jako pro velmi nově se rodící jako odvětví. Plus my teda rovno, jakoby můžu říct, se snažíme v Praze třeba nějaký jako malej jako non-profit institut na tohleto jako zrealizovat. A začněte tím Future of Life Institute a něčím, co se nazývá Asilomar Principles. Asilomarský principy, který by měly být relativně závazný vůči všem, kdo dělají AI. Možná teda tady asi ta... No, to možná brzo zjistíme, jako bych jakoby řekl, kdo jsou třeba teďka lídři na poli AI. Ale jako důležitý je, že i kdyby ten totalitní systém udělal superinteligenci, tak on by měl zajistit, aby ta superinteligence zastávala takové hodnoty, aby je samotný nezničila. A co když, a to je možná to je spíš wishful thinking z mým případem, znamená jako zbožný přání, než jako, že bych toto, ale doufám, že to tak je, že to, aby ta superinteligence tohle měla, tak bude muset být postavena na tak obecných principech, že bude vědět víc, jako, they will, jako the superintelligence will know better than their creators. Prostě bude vědět, bude na tom líp, jak ty její stvořitelé. To znamená, že není úplně nutně řečeno, že podědí ty totalitní jako věci. A možná taky ne. To jako fakt nevím. To prostě je jako velmi jako zásadní otázka, ale nicméně bych tady pořád i v tom doporučoval ten přístup toho Artura Comptona, než jako zvráceně v tomhle tom bojovat jako za každou cenu AI arms race, my versus Čína. Jednak je stejně ztracený pro nás, jako, to už je prostě hotovo. A takže jako rovnou teda se snažit fakt dělat jako AI safe, rovnou z té vlastní definice. I když možná někde jinde vznikne AGI nebo superinteligence jako unsafe, tak to není důvod jí tady dělat jako závodit, aby jsme ji taky udělali unsafe.